Vítej na mé stránce Pohádky čas. Dnes si s červenou karkulkou nakreslíme kytičku. Tak si připravte papíry, voskovky nebo pastelky a jdeme na to. Tak začneme nejprve kruhem. To bude vnitřek kytičky. Tak a pak už nakreslíme jednotlivé lístky. Výborně, ještě jeden se ti tam vejde, karkulko. No krásná kytička, ta se ti povedla. A necháš tu takhle? Nebo ještě něco jí přiděláš, co? No jasně, ještě stonek, super. Jeden stonek a 2 listy, že jo? Ano, 2 listy. Úplně dole, super. Tak, ještě uděláme čárku doprostřed toho lístku. Aha, karkulce se to asi nelíbí. Nebo že by se jí to jenom nepovedlo? Zkus to ještě jednou. No krásný. Tak, čárku na druhém lístku. Výborně, karkulko. Krásná kytička. No a teď jakou barvu si vybereš? A pozor, karkulka nám přidělává nějaké detaily kytičce. No panečku, karkulko, to je pěkně pokročilé kreslení teda. No ale to bude vypadat krásně, děti, zkuste to taky. Pár teček do prostředka a potom na každém lístečku 2 nebo 3 čárečky, co se vám vejdou. No krásný. To se ti povedlo, karkulko. A teď jakou barvou nám kytičku vybarvíš? Tak zelený to bude asi stonek, že jo? No jo, to jsme si mysleli, že jo, děti? Že jsme to čekali. Tak, listy budou také zelené. Jeden lístek už má karkulka skoro hotový. A šup na druhý. No paráda. Tak, no a teď co ta kytička, karkulko? Jaká pak bude? Oranžová a kytička nebo vnitřek? Prostředek kytičky bude oranžový. Super. Krouživým pohybem nám karkulka vybarvila prostředek kytičky. A co teď? Žlutá kytička? Fialová kytička. Nemohla si se rozhodnout, že jo? No, ona by i ta žlutá byla pěkná, děti. Jestli jste si už vzali žlutou pastelku nebo voskovku, tak si ji klidně udělejte žlutou. Tak, a karkulka už nám vybarvuje jednotlivé lístky. Není nikam spěchat potřeba. Ať se vám to hezky povede. Výborně. Tak, karkulka už dělá předposlední lístek. A poslední. A je to. A karkulko, co nějaké překvapení dneska? Co to bude? Kytička je krásná, ta se ti povedla. A další detail. No karkulko, ty mě teda dneska jenom překvapuješ. No to vypadá moc hezky dodělat ještě takhle prostředek žlutě. Co myslíte, děti? To se povedlo. A teď to překvapení. Co to bude? Karkulka si výjimečně vzala zelenou. Vždycky si na to bereš černou. Jestli to překvapení nebude spíš tak jako součástí té naší kytičky. Co, karkulko? Co myslíte, děti, že to je? No správně, je to tráva. Kytičky přece rostou na trávě, že jo? Ne, tak často vidíme kytičku na chodníku. No výborně, karkulko. To se ti povedlo. A ještě víc trávy. Aha. To bude asi nějaká veliká louka, kde nám ta kytička vyrostla, že jo? Tak a karkulka si vzala fialovou a dělá nám tam nějaké tečky. Karkulko, že to bude louka plná kytiček. Já si myslím, že jo, děti. No a už tam má karkulka fialovou, růžovou, teď dělá červenou. No panečku. A ty kytičky jsou takhle malinký. Asi proto, že jsou někde daleko
jako od té naší veliký kytičky, že jo? No ale to vypadá moc krásně, Karkulko, no krásná rozkvetlá louka, děti, co myslíte? No super, jako vždycky, velká paráda. Uvidíme se příště, jo? Tak se nezapomeňte přihlásit k odběru.